Řekněme, jaká je tvá osudová osmička, a já ti povím, kdo jsi. Hledáme-li smysluplnou minulost, která poslouží jako narativ pro 21. století, dějiny Československa ve 20. století nám zajisté poskytnou hojnost cest, jak významné osmičky propojit. Výročí jsou příležitostí či záminkou k ohlédnutí a reflexi. Nad minulostí v přítomnosti České společnosti roku 2018. To platí tím spíše, jsme-li, jako v případě československých osmiček, konfrontováni s kombinací několika historických mezníků, které je třeba zkoumat současně, a také s otázkou, zda a jak se vzájemně ovlivňovaly.